Ahoj, u 19. dílu ze série Minecraftu Galactic Science. V dnešním díle si uděláme nabíjecí kosku pro krumpáče, který teďka držím v ruce, protože neustále se nám vyvíjí a je třeba je nabíjet. A je to jednoduchý, stačí vytvořit si kosku, která nabíjí. Takže to bude pod slovem charge. Aha, nepíšu. Charge je tady a je to ze 4 ironů, z iron baru a z jednoho redstoneu. Takže tohoto bychom všechno měli tu mít již minule, takže 4 irony. A jednoho redstoneu. A máme nabíjecí kosku. Tady je taky něco k nabití. Takže kam ji dáme? Tady máme spoustu hračiček. Že bych ji dal někde asi tady. Jo, třeba tady ji dáme. Jednoduše tam takhle vložíme krumpáč, který za chviličku je nabitej. Šup. Jo, takže podržet shift a levým tlačítkem. Ještě nabijeme tohle ten. A je doma nabitý, všechno nabitý, připravený k dalšímu použití. Takže dáme sem krumpáče. Dalším věcí bychom mohli udělat nahoře do automatizovaty. Tady udělal jsem si dveře. Takže jo, a chybí nám tady. Jo, máme tady tenhle ten, ale budeme ještě muset si pak vyrobit výrobnu. Takže tady si dáme takhle blok zatím. Na ten blok dáme liquid, čerpání vody nebo kapaliny. Dovnitř dáme tohleto a vyvedeme to potrubím. Krásně do toho. Teď to bude čerpat. Krásně, překrásně. A teďka kam dáme tenhle ten sem? Nespadnu, spadnu tam. Až tak hluboce jsem nechtěl kopat. Tady ze spoda, jedině ze spoda to funguje, když je plný a připravený. Naštěstí tohleto kapalinu nebere, pouze plné částice, takže to můžeme pohodit. A máme tady soul. A ten soul, takhle hezky, dáme do tohleté bedny, tady ještě trošku skopneme.
a bude to proudit do tohoto bedny a se můžeme v pohodě vrátit tu zeminu. Zeminu, ne tohleto. Ono to znovu zaroste, takže... se můžeme přidat další. Jo, proč to nám nejde, protože ještě tady máme tohleto. Teď to bude plnit už. Když budeme mít hodně těletěch, tak z toho získáme takové prvky. A děláme to kvůli tady tomu. To jsem si nechal někde tady. Pak jsme dali ten blue projektor. Jo, tady je blue projektor. A je to za Minechem. Takže si napíšeme Minechem. K tomu budeme potřebovat tyhle ty dva. Nejdříve si zkusíme tohle ten malej a pak zkusíme ten velký. Malej se dělá z papíru a tamto z kosku, takže potřebujeme dva papíry. Nemáme papíry. A tady taky volný nejsou, nevadí. Papíry není problém vytvořit. Toho ještě potřebujeme 10. Takže dva papíry. To je ten malej. To bude ten velký. Jo. Ne, jsem chtěl ještě. Uděláme si ještě bednu. No. Už to zase poletí jako blázen. Tak třeba tady vytvoříme si ten malej. Zase spadl někde teplo tady poblíž meteor. Tamhle. To vypadá, že je zrovna spadnutý, jo. Je rozžavený, takže. Takže stačí dát takhle projektor na zem. Ten se rozsvětlí a do toho se vloží právě tyhle ty vzorce, který je hologramický. A potřebujeme 98 tun ten
plating. A to je právě tenhleten. A k tomu potřebujeme železo, tungsten a beryllium. A to beryllium to je z netherraku tohleto, takže ještě netherraky si vytvoříme hromadu. A to beryllium z netherraku a ze soul sandu. Jak vidíte, z netherraku je 10% a tady máme šanci získat 20%. Ale z endstoneu je 80%. Tak asi budeme víc dělat ten endstone. To jsem si nevšiml, že z endstone je víc. Takže jak získáme redstone? Takže z turfu, to je klasika, co dělám teďka. Iron oxid, takže to je železo a oxid a z mědi. Já myslím, že tady v tomto směru dva železa není problém. Takže něco nemáme. Takže tam hodíme nějaký ty. Máme tady. Nemáme tu nic. Tady taky. Takže si vezmeme tady. Dva staky. A tam toho nemáme. Přesejvat. Devadesát osm, takže 166, ne 186, musíme získat. Jo, tady máme nějak plno už. Silikon, nitrogen, jo, to je to, co potřebujeme, beryllium.
kálium. A máme nějakou malou česku tady už. Takže zatím použijeme tuhletu a časem to tady přestavím. Neodylium. A radioaktivní nám to tady hází. Einsteinium. Tak to bychom měli začít zpracovávat. Tolik zase nemáme místa. A nebo víc vytvoří těle těch. Vyměníme si kyslíkovou tu. To je taky radioaktivní. Takže u toho budu muset trošku stát, když to budu rozdělávat a hnedka tyhle ty radioaktivní prvky nějak likvidovat. Takže to necháme asi na příště, protože takhle bychom jo, takže potřebujeme PB. Máme nějaký PB. Takže lead ingot, ne. Lead orečko, lead dust, stone, cobblestone. Takže asi použijeme tady stone. To je málo. Ale my to tady máme, já jsem to jen neviděl.
je to tady neodinum. Berylium 16. No, na to, že jsme z té 50% šance jsme měli tam. Magnézium, olovo, aluminium, rubidium, železo. Tuhle tu chemičku přesunu si i nám. A myslím, že ji přesunu tamhle dozadu. To by lepší. Tady nám to krásně roste. A trošku to dáme asi do země. A nebo dáme to celkem ven. Venku už máme spoustu zasázených, takže tam přihodíme pouze. Tady máme připravený pro další, takže když tady necháme takhle volný pro kraj, tady bude cesta, takže odsud můžeme začít dávat. Až sem to můžeme dávat, dobrý. Zasadíme hezky a budeme mít tady. A další kousky, tady nám chybí, určitě něco nám tam chybí. Ano. Hůl. Takže dáme tam hůl, ať to může dál krásně dělat. Akorát to vyšlo. A trošku se podíváme i dneska na hvězdy. Začneme dělat hvězdy. Aby jsme si tuhle, kterou jsme dostali, musíme si připravit. A připravíme ji tak, že ji dáme sem. Jo, nejdřív musím vypnout si ten magnet. Jinak by mi je to pořád. Vezmeme si hvězdu. Strčíme ji dovnitř. Ne.
Já takhle. Trošku se vzdálíme. A teďka jen čekáme, až ta hvězda úplně zbělá. Já myslím, že bílá teď je dost, takže ji vezmeme, tohoto zastavíme. Vrátíme, kolik jsme toho vzali, skoro nic. No a když máme tuhletu hvězdu, tak si můžeme z naší knížky vytvořit další úkol. A to bude star. To je tahle ten úkol, vytvoř hvězdu. Takže napíšeme hard. Ano. A na to potřebujeme redstone, tu hvězdu, kterou jsme vytvořili, plus tohleto a gold. No a carbon nanotube. A carbon nanotube je dá se i rozsekat diamant a dostaneme crusher. Takže jdeme na to. To by mělo stačit. Ano, dva kousky. Co bychom mohli vyhodit, jo, tak něco vyhodíme z toho. Plus to přebytečný zlato, které nepotřebujeme. Vezmeme si dva kousky diamantu. A čtyři redstone. Takže jdeme rozdrtit diamant. Takže crusher tohle to je. No, crusher diamant. Teď to složíme dohromady. Nic. Jak to? Máme hvězdu. Máme dva tyhle ty. Dva tyhle ty. A je to, funguje to. Srdce hvězdy. Vytváří hvězdu, když ignite import.
více ohně. Takže musíme ještě dát do ohně potom. No ale tenhle ten úkol jsme splnili. A máme si vybrat Star Harvester, Star Container nebo hvězdu. Vybereme si asi hvězdu. No a zrovna se nám otevřel tenhle ten úkol, to je charge, to jsme právě tady dělali. Vyberme si pytlík. Co pak máme v pytlíku? Limit stony. A tenhle ten úkol byl právě za tohleto, že jsme tady krásně vytvořili tuhletu nabíječku. Jo, tohleto můžu dát vypálit znovu. Zbytečně to nosit. No a tyhle ty hvězdy si uklidíme. Tam nahoru jsme je měli, takže příště se podíváme, jak z toho vytvoříme hvězdu, kterou používáme tady dole pod námi pro napájení toho kontejneru. Takže si vytvoříme nějaký oheň a do toho ohně hodíme tuhle tu jednu překrásnou hvězdu. Ona ten oheň nabere a nabije se. Jo, a to Einsteiny musíme uklidit, protože to je radioaktivní. Začneme tedy tvořit ty enderperly. Enderperla je... No, já ji nevidím. Ale musí to být. To je blbost, aby to nebyla Ender PR. Takže zkusíme napsat PR. Je jo, je tady. Aster Trok, tak to nemáme. Ale můžeme vytvořit Einsteinium. Máme a vytvoříme skalcit karbonátu. Jak se vytvoří kalcit karbonát? Z karbonáte a z kalcia. CO. Tohle to se vytvoří. Kalcium oxide. To je samá chemie. Podíváme se, jestli nemáme tady nějaký ten kalcit. Jo, máme tady kalcit.
nějakou sloučeninu, kterou bychom rozložili a získali z toho ještě nějaký ten kalcit. Ca. Cu. Tady je Ca hydroxylapatita. Hydroxid lapatita je z kosti. No takže... kalcitu můžeme mít hromadu. Tak to nebude problém. Takže vezmeme si tady einsteinium a začneme tvořit enterperly. Einsteinium a kalcit karbonáte. V čem je problém? Kalcit karbonáte, einsteinium. Jo, jasně, musím to dát do syntézy. Do kraftňáku to nefunguje. To jsem blbec. Takže vyměníme druhý kanistr. Jakmile to dojede, tak bude pro dnešek konec. Počkat, já vytvořím si tady více toho. Ano, máme písku, hromadu. Teď vezmeme z toho knihu a dáme tam einsteinium. Einsteinium. Jeden kousek. Dobrý. A máme tady krásný enderperly. Dobrý. Takže vezmeme další. Budeme tu mít aspoň víc místa. Vybereme ty malinký vždycky. No a ještě nás zbývá pro dalších 8, takže ještě 8 kousků, vážení přátelé, budeme mít. A máme to krásný. Ano. Takže kalcit karbonáte. Zajdeme si tam nahoru. Ukážeme perlu mikroskopu. Já a ten kalcit jsem tam taky mohl dát. No. Co se dá dělat?
No a jak se tvoří ten kalcit tedy? A je to z CO. Takže CO. CO, očko máme. Karbon, jo, uhlík, jasně. My tu nemáme uhlík. Tak si dojedeme pro uhlík. Trošku těch. Takže to musíme teďka ten oxid, takže jeden uhlík a tři kyslíky. Takže tam dáme jeden uhlík a tři kyslíky a budeme mít. Takže tři kyslíky. Ano. Takže uhlíky. 24 kyslíků. Došel nám kyslík, tady není, jo, je tady. Takže dáme tady ještě tenhle ten. To dáme zase do toho mikroskopu, aby jsme tam měli. Příště to měli v té knize, aby jsme pořád nemuseli kraftit tyhle ty složitý věci. No a teď k tomu přidáme ten CAčko. Jo, po jednom, takže jeden CAčko. A máme tady krásný 34. A to dáme taky do mikroskopu zase. Ten mikroskop pak přesuneme i s tím, až to přesuneme na novou. No a máme recepty, jak vyrábět hromadu enterperel. Ani jsem netušil, že ty enterperly nebudou takový problém, když jsou tak jednoduchý na výrobu. Jen u toho budu muset trošku stát, protože jako aby mi to házelo radioaktivní prvky a pak mi to tady bouchalo, tak o to moc nestojím tady.
Takže Ender Pearly máme vyřešený. Máme jich tady hromadu teďka těch Ender Pearl a když už jsme u toho, tak si dozadu vytvoříme upgrade té turbíny. Myslím, že nám ty Ender Pearly už budou stačit. Takže napíšeme generátor vybran turbíne upgrade. Tohleto stvoříme z vibrant alloyed. A vibrant alloyed se tvoří z ender alloyed a ender perla. Takže ale máme jich tu málo těch alloydů. Takže je to redstone, zlato a tenhle ten. Takže zlato. A necháme to tady tvořit. A tady už máme nějaký. Ale tam má myslím být zlato. Jo, už to jede. Takže budeme muset počkat do příště, protože takhle, než nám to projede tady tohleto celý, tak nám to tady potřebuje tam dát ještě pět kousků, takže pět kousků a bude to plný. Jo. Teď nám to tady vytvoří tohle ten, přidáme k tomu Ender Pearly. Budeme potřebovat jich 4, takže to je 5, to je 10 kousků. Takže 10 Ender Pearl na to spotřebujeme a dostaneme mnohem lepší ten. Teď máme Airful Mix a gas 185 a tady potřebujeme taky alloyty, 8 kousků alloytu, budeme muset vytvořit další perly, ale jelikož víme jak na to už, takže přes chemii nekonečně mnoho. A ty hlavní suroviny budeme asi získávat tady z této sugar cane. Protože máme spoustu a ono, když se podíváme, tak obsahuje vodík, uhlík, kyslík. A to jsou takové základní prvky, které se používají všude. I do těch Ender Pearl. Plus nějaký ty vzácnější suroviny, které získáme přesejíváním. Takže 5 kousků, 1, 2, 3, 4. Pět. A přešel jsem to. Takže jsem.
dneska se dá už přímo do toho jsme mohli dát. Tady máme ty kosti a jediný, co budu muset dělat, je sbírat prach venku, abych měl více kostí. Ale kosti máme už takhle dost, takže tady bychom měli mít plno kosti, tady jsou jedny a další někde tady budou, jo. Tady z toho se dají získat. Tady máme taky kosti, takže to rozloží se a... No a tohleto Brity upgrade, nebude nám to dávat 200 produkcion, 200 RFX zatík, ale 500. Dokonce se nám zase plní RFka. Kolikže jich máme tam? 11. To je dost už. Máme jich 12. Dáme tam takhle Ender Pearly. A myslím si, že ještě tohleto kolo zvládneme vyrobit. Zatím si jdu vyměnit ještě kyslík. Jo, a tady chci dát bublinu. Bubble generátor. No a trošku nám, když sem přijdeme do toho prostoru nahoře nebo tady, tak budeme moc dýchat kyslík, aniž bychom potřebovali něco z láhví. Jenomže ono to spotřebuje 160 a tady potřebujeme dávat více těch, takže... Takže si půjdeme trošku nasbírat ještě listí. Z tohoto ne. Ano, ale z tohoto... Jo, my nemáme zapnutý ten. Takže zapneme a sbíráme. Pokácíme. Ne, zeminu jsme tam chtěli nechat. No a zase zasadíme strom. A tyhle ty volné listy dáme tam dolů. No a musíme dosáhnout 160, aby jsme naplnili, takže... Tak co, kolik? 120?
kolik? 144. Jo, vypadá, že to bude málo, bohužel. Šest. Tak ještě potřebujeme pár. A zrovna. Tu nejsou ty. A tamhle je blbej strom, z kterého to očešeme. Tohle to už nám musí přeci stačit. Infikovaný a to nedáme pryč. Když máme ten magnet, tak není to reálný. Vyměníme si tenhle ten. Takové zelené doupě to tady je. Jo, vyměníme si ten kyslík. Šest, pořád málo. Ne, tohle to sem nesmím dát. To musím se nějak pak z toho zbavit. Teď by měl ten bublifuk krásně fungovat. No a máme tam ještě ten vibrant aloid. Takže jsme si připravili pro ten tu bublinu, aby jsme ji plně zásobili. A máme tady 12 těch. Jak se to tvoří? Jo, takže musím dát tohle. Čtyři kousky. A k tomu uprostřed aloid. Wow. A doprostřed jednu aloid. A dostaneme vibrant generátor. A upgrade se tvoří z Ironu a z těch tří kousků, takže... Takže do tyhle ty.
Já vím, jsme tady měli na tenhle ten vibranty. A tohle to nahoře taky. Takže čtyři kousky máme. Kolik nám toho dalo? To ani nepotřebujeme. Takže upgrade je na světě a jdeme ho tam umístit. Podržíme shift. A ono nic. Jak to? Já nemám na tom, teď to půjde. Shift. A zvedlo se nám i konzumace toho. No a jo, takže tohle to dáme vedle. Příště si vytvoříme ten lepší mix, aby jsme se vrátili spotřebu tam přibližně, kde jsme byli. Takže o 50% ji snížíme. No a budu mít připraveny nějaký ty prvky pro to beryllium, aby jsme mohli začít stavět ten venku hologram. Zatím malej, vyzkusíme, jestli bude fungovat, a jinak pak postavíme ten velký. Děkuji za sledování a příště u 20. dílu se s vámi těším. Takže na týden, na shledanou.